Pane bože, lidi jsou debilní, úplně debilní. Ježiš, to je kolo. To jsem ještě neviděl. Lidi jsou debil. Ježiši Kriste, pane bože. Sám sebe, proč jsou lidi tak debilní? Přeci k tomu nemají důvod, vždyť nejsou senilní, citově labilní, hrozně nestabilní, servilní a gilní a taky infantilní. Kde nastal ten milník, že se z lidí stali kokoti? Občas nechápu, z čeho se vylíhli ty exoti. Občas by to chtělo možná trošku vyhrotit a některý slabý kusy sjednotit a oplotit. Možná jsem náročnej, ale čekám nějaký standard, a ne že nějaký standard, co vypadá jak Gandalf, mi to bude chtít nandat a rozhodit sandál za to, že jsem se šla pedál a ťuknul mu trabanta. Kdo zvolil diverzanta, co má kompetencí kvanta? Ukažte mi kdo, jestli tenhle nebo tamta. Kdo splodil bastarda ve stylu carda, retarda? Normální jsem tady já a jich je tu snad miliarda. Lidi jsou debilní. Lidi jsou debilní. Hrozně moc, strašně, normální debilové, já. No to je zase sranda, no to si děláš prdel. Cigoš na mikině, hrdě nosí ortel. No to je fakt kotel, už mám z toho legraci. Někteří jedinci by si zasloužili kastraci. Už mám z toho frustraci a občas se pozvracím. A některý kusy ve mně vyvolávají senzaci. Cirkusový mutace, vysílaj špatný vibrace. Tady už by pomohla snad jen hromadná kremace. A tak jsem se zamyslel nad pojmem eugenika. Na to téma by se zasměla oživit polemika. Ale pak jsem si uvědomil, že hlavně politika se hemží těma zrůdama, co mají ty specifika. A já už nevím jak dál, stav mi to dělaj na schvál. Ranila mě mrtvice z debila, co mě nasral. Odvezte mě na sál, tam snad budu v bezpečí. Ale doktor, co mě léčí, tak má brněnský název.